Užijte si váš pořad v klidu. Bepanthen Mast chrání před vznikem opruzenin. Bepanthen Mast. Sponzor pořadu. Zajímavé je vyjádření pana ministra dopravy, který tedy se nevyjadřoval k dopravě, ale vyjadřoval se k politice obecně svým dopisem pro své zaměstnance firmy ABL z ledna z roku 2010. Ano, pana ministra to zjevně pobavilo. Snaží se mě rozesmát svým mužným smíchem. Pane ministře, to se vám nezdaří, já se dovedu ovládat. A vy jste svým zaměstnancům firmy sdělil... To připomíná silvestrovský pořad, pane ministře. Věříme, že jste si tento pořad užili v klidu. Bepanthen Mast chrání před vznikem opruzenin. Bepanthen Mast, sponzor pořadu.